Je tady další věc, kterou mám v srdci, takže otevřu další video. Nevím, jestli je poslední, protože abych pověděl klidně do večera, to je krásný den tady je, akorát, že nemám ke komu, tak vás tady tomu trošku využiju, protože prostě tady nikdo není, tak to řeknu vám. Je to 2 dny zpátky, co jsem se bavil s jedním kamarádem, který on teda jako nebyl přítomen, ale jako by se nachomítl a všiml si skupiny, která provozuje tai chi, myslím si, že to bylo tai chi, nebo nevím, něco takového. Já jako přiznám se, že nejsem odborník na to, co to přesně bylo, ale abyste si představili, tak jako třeba tai chi to bylo pravděpodobně. A ti lidé to se nazývali mistři, bylo to školení mistrů, tai chi třeba, jo. Ta absurdnost se ukáže, tady vůbec nejde o to, jestli to je tai chi nebo ne, tady chci ukázat k něčemu jinému, poukázat na úplně jiný téma. A to je to, že součástí toho jejich cvičení a té jejich praktiky bylo, že stojí na jedné noze a tak jakoby jednu nohu před sebou a druhou také nad sebou, tak třeba se někdo v tom pozná, jo, jako ukážu, že jako stál jak čáp na jedné noze a je to vlastně jako hrozně vydřená pozice, která je fyzicky náročná, to si asi umíte představit, že to chce samozřejmě cvik, takže jako mistři to rozhodně byli, protože já bych takhle asi nedokázal stát jako oni, rozhodně to byli mistři. A teď se jedná o úplně jináčí absurditu a to je to, že proč to dělají? Oni totiž, aby harmonizovali, no třeba to říkám možná špatně, jo, ale to si klidně napište do komentářů dole, že jsem se spletl, jo, jestli jsem něco řekl nepřesně, protože jestli jsem něco řekl nepřesně, tak to rozhodně asi budou, je to možné, ale nebudou to ty podstatné věci. Harmonizují asi buňky tedy a harmonizují tělo energeticky a spojují se s nějakou energií, jo. A to kerou. Oni totiž jakoby tou nohou, co je na zemi, tak oni se velice precizně, teď si to představte, se museli vycentrovat a napojit na jádro země, na střed země a ukotvit se a tou rukou nahoře se potřebovali ukotvit na střed galaxie. Jo? Představte si to. Takže vy stojíte, noha dole střed země, ruka nahoře střed galaxie a teď si to takhle jakoby mentálně představujete, protože předpokládám, že není nikdo z nich schopný najít přesný střed galaxie a to vysvětlím hnedka proč. Lidé, že by si mysleli, že jsou na takový mistři, že prostě přesně ukážou, kde to je a ono to tam je, jo? Ale to jako není asi ta otázka. Řekněme, že to je mentální cvičení, protože to je to, co by dávalo ještě smysl, jo? Že to není úplně tak jako napřesno. Nicméně, o co se jedná? Tak jako jsem před chvilkou v předchozím videu nějakým, nevím jestli 2, 3 videa zpět, ale bylo to před chvilkou, fyzicky to bylo před chvilkou, jsem otevřel téma breteriánství a vysvětlil jsem, jak je základ breteriánství, jak je nebezpečný. Tak vám tady vysvětlím, jak je nesmyslný celý tento systém, jak je absurdní a hloupý tento systém toho tai chi, řekněme teda, já nevím, jestli to říkám dobře, já to nazvu třeba tai chi. Podívejte se, jestliže se pověnujete trošku tématu ploché země, a jsme opět u toho, no protože to totiž nejde opomenout, to je totiž, já vám nejsem schopen vysvětlit vaši nesmyslnost, vám, co provozujete tai chi. Nejsem z Bible schopen vám vysvětlit vaši nesmyslnost, ale nesmyslnost vašeho konání jsem schopen vám vysvětlit na základě fyzických důkazů a vědeckých důkazů o tom, že země je plochá. Což vám já dělat nebudu, to se podívejte jinde, ale co vám chci říct, na základě těchto důkazů a těchto smysluplných věcí, já na to upozorňuji, že ty věci jsou opravdu probádané a smysluplné a jsou to otázky faktů, na základě těch faktů tedy, že země je plochá, zjistíte, že nestojíte zarovnání ani s jádrem země, ani se středem země, protože taková věc je nesmyslná, takže vaše energie nemůže být tak úplně harmonizovaná, jak si myslíte. A druhá věc je, že tady nemáme galaxii, prosím vás, my nejsme žádné galaxii, to je podvod taky. Tady nad námi mají kopule, nad ní je Bůh. Takže všichni, co cvičíte tai chi, a nebo co to tedy je, a myslíte si, že jste mistři v tom, že se zarovnáte a že si harmonizujete nějaké čakry a nějaké ty vaše další pověrčné nebo pověrčivé věci,
tak prosím vás, jste mistři maximálně v tom, že stojíte na jedné noze. To vás chci upozornit. Vaše mistrovství nepřekračuje mistrovství čápa. Vaše vědění není nikde jinde, než vědění, jak dlouho stát na jedné noze a jak to zvládnout fyzicky. Možná budete mít vycvičený hřišťový sval, to se určitě stane, stehní sval určitě se stane, možná triceps a quadriceps, věřím tomu, že tyhle věci, že budete mít potrénované, věřím tomu, že budete i hubení, protože tohle není pro lidi, kteří zvedají velké váhy, takže stanete se mistry v této akrobací, ale rozhodně si nezrovnáte čakry, nic takového se vám nestane, protože to je nesmysl a všechno to jste schopni zjistit na základě toho, prosím vás, že je Země plochá. Takže všichni, co se centrujete mezi galaxií, jednou rukou a nohou se středem Země, tak máte čapí vědění. Jste odborníci na jak se jmenujou, růžový pták, jste vaše schopnosti a vaše vědění nepřekračují vědění čápa. Takhle bych to řekl. Jo? Myslel jsem volavku ještě, ale to asi je zbytečný to říkat, protože tady se jedná o příklad. Takže zdravím všechny čapí mistry, všechny mistry, možná Qigong to bylo, no nevím, klidně mě strapněte, protože vůbec o to tudíž nejde. Tady o to si uvědomit tu absurditu těch věcí, že všichni lidé, kteří tam byli mistři a jeli na týdenní školení. Takže o tom vím, co se tam dělo. Dozvěděl jsem se to a ta blízkost toho, že to bylo před 2 dněma a ten můj prožitek mi dává, prosím vás, to, že to mám na srdci a proto se o tom zmiňuji. Odkrývám nahotu čapích mužů. Nikomu to nebude k libosti, já tomu rozumím. A se omlouvám. Tak jo, čau čapáci.